Zdravím, mé jméno Mrkev a v dnešním videu se podíváme na unboxing ramek od XPG s názvem Spectrix D60G. Na ramkách není moc ani co ukazovat, je to prostě komponenta, kterou rozbalíte, zapojíte, ale je tady z základních pár zajímavých věcí, které by někoho mohly zajímat. A když se podíváme na balení, tak vidíme hned, jak to bude vypadat. Ano, opět je to věc, která hýří všemi barvami, má to RGB moduly. A zajímavost u téhle rámky je, že pokrývá plus minus 60% těla té barvy, což pro někoho může být zajímavé, pro někoho to vůbec nebude zajímavé. Ale co pak to máme? Máme 2x8 GB RAM v rychlosti 3000 MHz a například Intel úplně neumí využít rychlé rámky, ale takové AMDčko umí využít až 3600 a čím rychlejší, tím lepší. Ale od určité rychlosti je ten nárůst výkonnosti není tak velký, takže ten 3000-3200 je takový docela dobrý kompromis. A samozřejmě, ramky se dají taktovat pomocí XMP profilu. Pojďme se na ně podívat. No, já myslím, že pěkný. Pojďme to ještě rozbalit. Wow. Tyjo, ale. To vypadá docela dobře. To je hliník nebo plast? Tak co pak tady na tom vidíme? Dole vidíme konektory, to má samozřejmě každá ramka, v tom je nějaký ten modul a na tom je, jak vidíte, ty bílé plastové transparentní části, tak to se podbarvuje vždycky nějakou barvou, kterou si nastavíte. Buď to můžete nastavit pomocí XPG programu, ale tady bych kecal, jestli ty ramky to dokonce podporují. Ale pokud máte základní disku, které podporuje RGB barvy, jako například Asus, AuraSync, Gigabyte RGB Fusion, MSCI, Mystic Light Sync, nebo ASRock RGB LED, ale on to teď nazývá jinak, tady na tom, na ty krabici ještě, nebo na tom balení ještě starý jejich název, a teď si nespomínu na ten novej, když tak mi napište do komentářů. A přes tu základní desku si nastavíte samozřejmě ramku, jakou chcete barvu, jaký chcete efekt. Těch efektů je hromada. Jak už jsem zmiňoval v některých dřívějších videích, já bych chtěl, aby ten počítač vypadal decentně, pěkně, aby tam sice nějaké barvy byly, ale aby to nebyl kolonoč, aby tam nebyly různý stroboskop, aby to neměnilo barvu jak duhy, ale že to buď bude pulzovat, lehce svítit, nebo něco ještě vymyslíme. Jinak, tohle jsou DDR4 ramky. Dneska jiné, samozřejmě, můžete si koupit trojky, ale do toho nic nezapíchnete. V čem se lišily generace ramek? V rychlosti. Ničem jiným to nebylo. I později třeba v kapacitě, ale mezi trojkou a čtyřkou je vlastně rozdíl v rychlosti. Protože třeba první DDR4 ramky byly 2400-2600 MHz. Teď už máte ramky kolem 3000-3600. Takže samozřejmě ten nárůst tam větší je. Jak už jsem zmiňoval, Intel zas tak úplně profitovat z rychlých ramek neumí. Limit má něco kolem 3000-2900 plus minus. A u toho AMDčka je to něco kolem 3200-3600. Takže záleží, jaký máte druh. Takže když na to peníze máte, samozřejmě si koupit rychlejší můžete. Ale ten výkon tam už nemusí být tak markantní. Takže říkám 3000, konkrétní model, co máme 3000, 3200, 3600, to jsou všechny modely, v kterých se to vyrábí. Je ideální volba, ale viděl jsem i rámky, které měly rychlost 4000 a řeknu vám, rámky za 6000, za 7, to si koupte radši lepší grafiku, protože to jsou vyhozené peníze. Takže tohle jsou XPG, vám ukážu oboje vedle sebe, XPG Spectrix 60G, D60G a já myslím, že nevypadají úplně škaredě. Když si je představíte, jak jsou zapíchlé. Jo. Cool, to vypadá fajn. To by bylo pro všechno, pro toto video všechno. U ramek toho nemáte moc co ukazovat, prostě vybalíte, vidíte, máte. Zajímavější to bude, jak to vypadá potom v provozu. To se určitě podíváme v sobotu. 4.7. kolem poledne začneme streamovat na našem Twitchi Mrkev. twitch.tv/mrkev_cyry, tam to pojede, tam to je pojedeme od začátku do konce tu stavbu, takže můžete se ptát i na jakékoliv dotazy, můžete tam psát rady, můžete cokoliv. Díky moc a uvidíme se příště.